vím, jak dopadá, když někoho obejme pan poslanec Volný, když on a jeho kolegové vtrhli do Kauflandu v Kolíně a ostraha zavolala policii, tak pan poslanec Volný objímal toho zasahujícího policistu tak intenzivně, že mu zmoždil ruku. Takže takhle to dopadá. Je to rebel při zatýkání. 3 vojáky těžce zranil, 2 zmoždil a 1 zesměšnil. Já ho skrotím. To je málo, doživotím. Tak na 12. Yeah.